Ahoj lidi, zdraví vás váš oblíbený Minecraftový youtuber, ahoj! Ahoj ši! Jo, Minecraftový youtuber! Ahoj lidi! Ahoj! Vítejte u dalšího videa! Dále z ty máš ale pěkný pyžamo! Už zase Minecraft, děkuju. Kde si přijdeš tu mikinku, Dezre? Už smrďánku je. Ne. Ahoj! Ahoj! Zdravím. Takže hele, v dnešním videu tady máme opět zase nějaký zádrhel, budeme se zase snažit dohrát Minecraft, bude to zase strašně zajímavý. Jenom pokud by chtěl další 10 z lajku, blablabla, jo, to známe všichni. V dnešním videu... Vůbec nevím. V dnešním videu budeme mít na každém rohu obchod. Tady je vesnička, on se má zniskočit. Yeah. Abych vám vysvětlil, co znamená na každém rohu obchod. S každým blokem ode dneška budete moct obchodovat. Akorát, že jako ne tím, že prostě kliknete nad ním pravým. Potřebujeme k tomu dvě tyčky a emerald. Každej, jo? A pak budeme moct obchodovat s jakýmkoliv blokem, budeme si moct cokoliv vyobchodovat, aby jsme dohráli Minecraft. Kamo, Clay, let's go, ten lehko seženeš. Pokud neuvidíte většinu videa, prostě můj obličej přes tady ten obrovský držák na mikrofon, tak bych jenom chtěl říct, že za to může gravitace a to, že se mi už po třetí zlomil držák na mikrofon, takže mi to už pěkně sere. Hej, počkej, proč se mi to? Mám emerald, ale vůbec nevím. Kamo, vtf. A jo? Ono to nejde tak. Co? Co je? Potřebuji informace, počkej. Ale Minecraft je nějaký divný. On je úplně divný. Kamo, ne, kamo, ty mluvíš jak normálně domčas fyzikru prostě. Jo, že jasné, Vezmeme si emerald. Máme emerald, teďka potřebujeme dvě tyčky. Máte dvě tyčky, udláte to tak jako do rohu prostě. Já to vidím. Tak a máme trader wand, jo, vidíte, máme také. Já chci takhle, taky! Vezmi si do ruky tenhle ten trader wand a úplně ta nejjednodušší věc, prostě dvakrát klikni na blok. Oh, kámo, tady se obchoduje ble, tady v tom mém bloku se obchoduje ble. A nedávej tam krafťák, ty troubo. Kámo, tohle je třeba nejvíc zácný. Ukaž. A jo, tady nějaký, oh, tam je, ale můžete vypadnout z toho, kurva, já se si taky podívám. Kámo, to je úplně, počkej, a co to je? Hej, ale diamond, big diamond block? To musíme vyobchodovat. Jo, ty můžeš dřeven. I s trávou obchodovat, no, úplně nejsem. Vito, tady máš za dřevo, máš normálně emeraldy. Kamo, vážně si řekl, že jsi vždycky chtěl obchodovat s trávou, nebo se mi to zdálo? Či, kde byl ten obchod s tím diamond tím? Jo, tady. Počkej. Net, jaký kokot? Enderperla za jeden emerald. To my kamu, můžeme úplně dohrát Minecraft. My si můžeme udělat portal, kouk, já mám dva end portal framey. Kamo, teď si můžeme koupit end portal framey. My to reálně můžeme dohrát prostě úplně hrozně rychle. Takže hele, já bych možná šel na výpravu i za jinýma blokama. Kamo, než... bariéra! Dizra, a k čemu tě bariéra? Řekni mi k čemu! Děkujeme za příspěvek. Svíčka! Glow squid, to je ten svíčící. Dizra, co kdyby jsi říkal jenom zajímavý věci? A ne, jenom, a ne všechno, co tam potkáš. Steve hlava! Beacon! Teď není nic zajímavý, jo? Piston, okej, okay, tak to ne. Kam můžu obchodovat s vodou? Já můžu obchodovat s vodou! Kámo, ty jsi nějaký vodní boty! Můžu obchodovat s krávou? Hoši, hoši, co jste vyobchodovali? Pak vám řeknu, co jsem vyobchodoval já, Mateme, co jsi vyobchodoval? Úplný hovno zatím, mám tři... To jsem kurva chtěl říct, já do... Ta kráva se točí, ona je úplně z toho zmatená, na to úplně taká... Yes, let's go, tak tohle to je nejlepší obchod století. Tohle to jsem vyobchodoval jenom za jeden jediný emerald. Já jdu s tím obchodovat. Z toho má fakt ale radost. Ty úplně si užíváš prostě tenhle ten Minecraft, ale úplně... Já jdu obchodovat s lávou. Já, co? Počkej, typ Lilvita. Kde? Jde to. Oh, kámo, lavová helma. Pojď. Oh, lavová helma. Taky oh, lavová helma. Oh, lavový štít. Protože mi tam hrozně ten štít sere. Já třeba, hej, můžete hrát se štítem v rohu, protože já ne, mě tam úplně vysírá třeba. Kamo, tady je houba, jedu obchodovat s houbou. Kamo, to bude hrozně zajímavý, podle mě, když budu obchodovat s houbou, tak tam bude úplně nějaká nekonečně houbový. Oh, prosím, prosím, že tam bude luk. Počkej, luk se hodí. Sleduj. Ryba. A my jsem hopsa. Roba, čuč. Kde mám se hnat emeraldi? Těž dřevo a potom obchoduj s dřevem. Dobře. Kamo, ty jsi úplně proši. Jsem přidal giant věci. Nevím, jak se to kraftí. Já to spíš udělám takhle. Sleduj, vidíte to? Jak to můžeš uzvednout? Kámo, to je úplně obrovský. Podívej se, ještě to rozklikne, tak tam máte obrovský kraft. Já jsem chtěl s ním obchodovat. Když já udlám, je to teďka všechno jakoby 3x3, jo, takže já teďka můžu udělat takovýhle obrovský krumpák. Kámo, jsi úplně těžíč. Něco ukážu. Okej, to je super, to chci. Kámo, tady je skyblock, koukej, tady je strom. Úplně hezky. Kámo, sleduj, já jsem strážce tohohle skybloku. Jo, kámo, tak to jdu obchodovat. Yes, let's go. Počkej, můžeš obchodovat s tím? Enchanting table. Cedulku. Kamo, cedulku. Víš co, já to koupím. Kamo, já jsem lovatý čávo, já to koupím. Ahoj.
Tak. Kámo, já mám šalker a přemýšlím nad tím, že ho obětuju pro nějaký hrozně dobrý obchod. Kámo, co je lodestone? To je blok? Ne, já jsem si zase změnil ten diamantový kalhoty! Já počkej, proč já vlastně nekopu takhle? Kámo, my úplně vojebáváme celý systém. Tak se portni. Ne, neportuj, neportuj se, neportuj se. Doufám, kámo, že, hele, doufám, že to nebude ničit obsidian, dávej si pozor. Bedrock, ne, počkej, stůj, stůj, stůj. Já si můžu koupit bedrock. Tady počkej, giant ironový pickaxe si může, jsem si koupil právě. Sleduj, sleduj, dejre. Oh. Jdeme hledat diamanty. Taky mám diamanty, mám diamanty, mám diamanty. Mám diamanty. Kámo, co to je za obchod na diamanty? Dej se nejklikni na to. What the fuck? To jsou ty nejhorší. Dřevo a schodíš. Ale co, když to třeba bude něco víc rare, než si myslíte? Třeba to nějaký fake? Ale houbeles. Tady amethyst, diamond horse armor, kámo, co to, prostě tady jsou úplně na piču trady. Jo, bedrock, mám bedrock. Bedrock totem! Kámo, a co to dělá? Já chci zkusit umřít, já chci zkusit umřít. Já chci umřít, já chci umřít. Já tady musím nechat to prasátko. Měj se bobí pupí. Kámo, co to je? Mining TNT! Kámo, to je úplně na hovno, víš proč? Protože ono tě to obestaví bedrockem. Vy to kur... Reálně, já bych počal... Tak pojď. Já jdu pryč, protože já se Paráda. Skvělý. Jo, spadl server. Pecka! Ono to nic neudělalo, hoši. Kámo, co je tohle? Počkej, já jsem to ztratil, tady. To je svíčka. Ne, tady. Structure void. Nic nevidím. Tady je void, či tady spavner? Když fakt chodíš a klikáš furt, tak tady nacházíš třeba, co je tady to. Structure block, zase vy to. Ty vole. Ale tak vy vole, tady začnete řváčet. To je, co to je, tak mě to zajímá. Já chci letět, prosím. Ale ne mě. To máš za to, jak jsi furt letěl do těch. Ty vole. Pecka, bomba. Au. Kapka má se pro... Ne. My potřebujeme teda tím pádem, já mám 3 end portal framey, takže jdeme hledat end portal frame. Počkej, pojď hop, hop, hopity, šupity, skupity. A ender perly. Jo, mám. Tak ten tě... Oh, enchantovaný zlatý jabko. Big diamond block. Sleduj, sleduj. Vy to. Paráda. Paráda. Skvělý. A k čemu je ice? Kámo, tam nejsou žádný trady. O, kámo, co jsem našel? Super pickaxe. Ukaž, kde. O, co to je? Nevím, co to dělá, ale chci to. Chci to zkusit strašně. Kámo, já už vůbec nevím, místo čeho to dává. Jo, aha, ono, když klikáš pravým, tak ono ti to udělá chodby, vidíš? A jo? Kámo, jsi pet, dřevo, rupec, plus, plus, PEČO! Jo, mám očička. Kámo, a my budeme vyhazovat toho draka do vzduchu tím tvým mečem. Vylamšuj mě nahoru. Jau, pomoc! Ale ty jsi úplně... Skvělý, dej se. Pojď sem vy to, jo, tak jsem tu, připravit. Mám tebe, chceš odpálit? Ano, prosím. Tady, pojď. Jsem dole, pojď, prosím, prosím, odpal mě. Jo, děkuji. Kam tady jsou třeba úplně na hovno trady, já jsem třeba čekal, že v endu budou úplně nejlepší. Že tady budou sami enderperly třeba. Dobře vám to jde, hoši. Můžeš taky? Kam zmizel? Kam? Kde je? Co je? To on se objeví. Ne, víš si co, já bych to zakončil takovým tím otevřeným koncem, že dá se to počítat, že jsme zabili draka, když zmizel? Hej, ale ty jsi kokot, ale debilní, prostě, kámo, já fakt už nechápu, proč já prostě vůbec s tebou tady, hej, ale do prdele. Čau. Hele, mějte se krásně, u dalšího se mějte a zatím ahoj. Řekni vtip, nějaký fakt jako špatný vtip. Počkej, vydrž, já držím. Fakt ale jeden hrozně dobrý vtip. No. Jede jaké slepíš na kole a potká zajíce a zajíc mu říká: co bym než slepíš, teď nemáš nohy, a on, a jo, a spadne z kola. Been away way longer than I'm used to.